6. května 2010 prezentoval první náměstek ministra vnitra plukovník Jiří Komorous dosavadní úspěchy v rámci boje proti extremismu. Tak já myslím, že je zcela zřejmé, že za ten rok práce všech složek ministerstva vnitra i policie České republiky došlo k znatelnému posunu v celé té oblasti boje proti extremismu. V rámci naplňování strategie boje proti extremismu už bylo vykonáno mnoho práce a splněna celá řada úkolů. Byl například dokončen manuál ke shromažďování a další dokumenty nápomocné obcím při zajišťování veřejného pořádku v rámci práva shromažďovacího. Ministerstvo vnitra financuje výzkum vnímání pravicového extremismu, jehož výsledky budou zveřejněny do konce roku 2010. Byl také stanoven nový systém v personální politice, výrazně snižující možnost infiltrace extremistů do bezpečnostních složek. My bychom rádi do příštího období napřeli zejména pozornost do té oblasti předcházení extremismu, to znamená braní témat extremistům. To jsou projekty Úsvit, to je vzdělávací a lektorská činnost, to je součinnost policie České republiky se školami, tak, aby extremisti neměli témata, s kterými mohli hrát. Ministerstvo vnitra bude v boji proti extremismu intenzivně pokračovat i v následujících letech. Například bude pokračovat činnost nízkoprahového zařízení Chánov nebo projekt Bezpečný dům. Velmi významným projektem, který se naplno rozjede v roce 2011, je systém včasné intervence. Jeho cílem je nastavení systému spolupráce mezi policií České republiky, městskou policií, soudy, státními zástupci a probační a mediační službou.